Tak dovolenkové video číslo 2 je zde. Jak jsem naznačoval v prvním, tak naše léto bylo hodně busy. Vlastně jsem vám chtěl říct o prvním z táboru, který jsme organizovali. Odehrával se v základní škole Métis v Praze, byl to příměstský tábor, s tím, že tam byla jedna noc přespávačka ze čtvrtka na pátek. Celý jsme to koncipovali tak, že to bude nejenom D&Dčko, ale i stolní hry, protože nám se nabídl k pomoci i Honza z Mana Potionu, shoutout, který se v deskovkách vyzná natolik a má těch deskovek tolik k půjčení, že to byl trošku no-brainer. Probíhalo to teda tak, že část těch dětí, které tam byly, kterých bylo dohromady teda 18, tak chtělo hrát jenom dračák. Takže ty jsem měl na starosti já a vlastně celý týden jsme hráli dračák a stihli jsme odehrát celý startovní dobrodružství Dragons of Stormwreck Isle. No a pak tam bylo i pár kluků, kteří tam přišli v podstatě hrát jenom Magicy. A co bylo skvělé, že to jsou začátečníci. No a Honza právě z Mana Potionu, tak je totální magikář. Jo. Ten těch balíků má jako miliony a hlavně fakt dobrý, takže jim je půjčoval a oni z toho byli naprosto vykleplí. A zbytek dětí hrál různý deskovky, které jim Honza ukázal a vlastně jak viděli to nadšení u těch dětí, s kterými se mnou hráli to D&Dčko, tak pak spousta z nich si chtěla i to D&Dčko zkusit. Takže to měl vlastně na starosti i Iggy občas takovýhle ty one-shotíky. No a jak to probíhalo? V podstatě jsme se vždycky ráno sešli, udělali jsme nějakou rozcvičku, ale byly ty vedra, že jo? Byly 30 totální. Takže do těch 9-10 tak jsme nějak byli venku, pak jsme šli dovnitř hrát deskovky a šli jsme se potit. Vždycky to začalo právě nějakou jako rozcvičkou nebo celou táborovou hrou. Týmy jsme rozdělili do 3 skupin, každý měl svého kapitána, což byli ty nejstarší, tak aby se cítili, že má nějakou zodpovědnost. Sbírali body, nakonec ten tým, který ze začátku vůbec nevyhrával, tak pak vyhrál na plný čáře. Začali vyhrávat všechny hry. Co bylo moc hezký, že na konci pak dostával vlastně ten vítězný tým nějaký ceny. Byly tu tematické ceny, takže nějaký deskovky, kartičky Magicu a tak dále. Právě kapitán jako poslední si vybíral hru, kterou pak věnoval jedné z holčiček. Dobrá hra. Hezky! To je kapitán, jak se patří. Organizačně to nebylo zas tak náročný, asi bych řekl. 18 dětí na jako 3 vedoucí bylo docela drsný, ale dalo se to. Od března tak jsem začal komunikovat s rodičema, začaly se hrnout přihlášky a postupně jsme začali ucelovat takový seznam právě dětí, který na tom táboře budou. Věkový rozmezí dětí bylo, my jsme vlastně nejdřív říkali od 1. třídy do vlastně 9. No, ale obecně řečeno, ten tábor se hrozně povedl, byla to sranda, ta přespávačka taky byla velká sranda a velký děti si pouštěli v druhé místnosti Pána prstenů, kterýho spousta z nich nevidělo. Takže si pamatuju scénu, jak se Bilbo, který je v Roklince, přijde za ním Frodo, že jo, už s prstenem
tak se na ně chce podívat ještě jednou, že jo, a pak se mu promění ten ksich do toho hnusáka, což spousta těch dětí vůbec nečekalo, že se stane. Takže to byla skvělá příležitost, jak na ně bafnout, takže pár dětí si tam učurklo. To byla taková jako moje zábava. Celkově to byla velká sranda, děti si zkusili spousta nových her, spousta z nich chce zkusit dračák, takže job well done. Ještě bych rád teda vyzdvihnul jednu věc, a to je Kronika Velké pouště. Borci, frajeři a skvělí lidé z Natahu a z Rudox Tavern připravili vlastně suplement pro 5E do pouště. Jsou tam nový subklásy, jsou tam nový rasy a hlavně několik právě příběhů inspirovaných 1001 noci a vypadá to báječně. Podle těch artů, které tam jsou, který dělal Pavel z Rudox Tavern, tak to bude fakt nádherný. Člověk si to bude mnohem líp představit. My jsme se s klukama bavili na Natahu festu, o čem budeme dělat video z našich pocitů a zážitků z tohohle festu někdy příště. A tak vlastně nás požádali, jestli bychom nemohli jako Hero Hub být pick-up místo, kde si lidi můžou ty knížky vyzvednout, ať se neplatí poštovní, když bydlíš v Praze. Na což jsme kývli, takže až ty knížky přijdou, tak si je budete moct vyzvednout u nás v Hero Hubu. Nicméně koukněte na to, probíhá to teď právě na startovači, ta kampaň, vypadá to skvěle. Už jen z toho jako podpořit českou komunitu a vlastně a těchto produktů je víc. Všechno to je samozřejmě taky v češtině. To je takový taky no-brainer pro mě. Nicméně, pokud chcete vidět to první video, který jsem natáčel tady z Chorvatska, z dovolený, protože to je první dovolená, na který jsem za celý rok. Podnikání je neúprosný. Tak se podívejte na tohleto video, nebo tohle, teď nevím, jak to bude fungovat, který jsem právě dělal o Epiku, na který mě pozval Zdeněk Jechort. Tak jo, mějte se hezky, hrdinové, čau.